Víte, vždycky jsem měl dobrou evidenci odpadů. Ale něco tomu tak nějak chybělo. Aby to bylo fakt jednoduché, intuitivní. A taky data by se tam mohly plnit. Abych to tam nemusel to ťukat. A online by to mohlo být. Abych nemusel furt řešit nějaký problémy s ajťákama. A potom jsem našel Evit. Vše je tam jednoduché, přehledné a zároveň fakt účelné. Mám detailní přehled o zařízeních s přímou vazbou na ISOch. Dokonce můžu evidovat produkci odpadů na jednotlivé stavby, pokud tedy chci. Data pořizuji ručně nebo automaticky ze souboru, třeba Excelu. A z toho mi vzniká velmi přehledná průběžná evidence. V detailu potom vidím třeba kam, komu a za kolik jsem odpady předal. A když si třeba vzpomenu, že chci vědět, kam a kolik vozím odpadu, nebo třeba která provozovna kolik vyprodukuje odpadu a kolik mě to nakonec stálo, tak to vím hned. A roční hlášení nakládání s odpadem? Tak to je už úplná brnkačka, včetně komunikace s ISPOP. Zkrátka jsem v pohodě, protože mám online evidenci Evit na platformě Avaplace. Zkuste to i vy. A proč mi to vykládáte? Já chci jen zaplatit za pizzu. Když já jsem tak nadšený, že o tom teď vykládám všude a všem.